Vítám vás u videa. Dnes se budeme zabývat dalším tématem, které se nazývá přejmenování zastávek. Toto kontroverzní téma vzniklo v dílně Ropidu a má za účelem přejmenovat názvy stanic, které jsou místopisně špatně. Například z Národní třídy se má stát Perštín a pak vznikaly i vtipné kombinace, že by se třeba ze stanic IP Pavlova stal IPák. A já se proto ptám jich kolegů, jaký na to mají pohled. Toto je docela sporné téma, ale viděl bych to asi takto. Stanice metra rozhodně nepřejmenovávat. A některé konečné autobusu, kde to je potřeba, tak tam ano. A nějaké obyčejné zastávky? Nevím, podle situace. Podle mě to nejde řešit komplexně. Některé špatně pojmenované zastávky bych přejmenoval. Hlavně ty konečné. Zase u nějakých zažitých názvů bych s tím už nehejbal. Některé zastávky si to zaslouží. Tak 10% z navržených. Zejména zastávky, které nesou jména ulic, ve kterých třeba ani vůbec nejsou. Je to teď absolutně irrelevantní záležitost. Pokud bych teďka se měl rozhodnout, tak řeknu, že ne. Ale pokud to probere, odůvodní, nevidím důvod, proč by se některé zastávky nemohly přejmenovat. To je úplně nepodstatná otázka. Jako v zásadě jo, některé zastávky by se měly jmenovat jinak. Pokud se to dobře marketingově prodá, udělá se to ve správnou chvíli, tak to udělejme. Pokud na to nebude dobrá příležitost, tak to nedělejme. Je to v podstatě jedno. Proč ne, ale oproti zbytku je toto naprostá banalita. Přejmenování zastávek je úplná blbost. Už jen z pohledu nákladnosti, vytištění všech nových názvů a cestující by byli zmateni. Není to dobrý nápad. Thank you.